kapitalistický zdravotnictví za socialistický peníze. Proč člověk, který nebyl 60-70 let v nemocnici, by měl platit stejně jako ten, co tam chodí furt a může si za to sám? A jako to, že ta planeta se špíní, že to je strašný problém, to jako vím a vědí to všichni rozumní lidi, protože já mám jako obrovský výhrady k Evropské unii, obrovský výhrady k TOP 09, obrovský výhrady k Pirátům. To je prostě absolutní nesmysl. Nicméně to podepsal a samozřejmě. On to kritizoval, neudělal. Ale na summitu byl pasivní, jak záběry no, dokazují. Jasně, nás to ekonomicky zrujnuje. A potom nás někdo bude poslouchat, budou nás Číňani poslouchat. Krom toho jsme na tom jako některé okolní země nic nevydělali. V NATO, aby jsme tady jezdili do Afghánistánu, někam, odkud pak jedeme jak spráskaný psi. Že? A kdo říká, že to problém není, tak je krátkozraký a je to sobec. Opravdu i Mercedes už vyrábí prostě krám. Já si myslím, že těm lidem brzo dojde trpělivost. Jo. Oni nejsou hloupí, takže samozřejmě vědí, že dědí největší průšvih v historii. Jo. V pořádku, aby se lidi s takhle radikálníma názorama nemnožili.